Nazdar, psychopati. A jsem opět dnes v kalupu a bez honu, kdy hlavní dnešní, řekl bych, cílos bude vyprankovat jednoho streamera. Nevím, to si dává asi youtubera. Ale bohužel... Pojď, come on, zíbite! Blastiák, který je úplně... Pojď, honem! Ale to není ten, koho chci prankovat. Počkej, Blastiák má zase brutánský batoh. Pojď, prosím tě, z druhé strany, vyniká jistě bez bot. Bez klobouku, boss! Dej si batoh dozadu! Nebo si ho... Čus, dej si někam batohos. Tady má, to je pro tebe věnec. Dej si tam jenom batoh, ještě budeme nabírat jednoho fanouška. Ty vole, sledujte Plasťák, jak je nařáchlej. On je úplně, řekl bych, celý maskovaný. Takzvaně kompletka maskovačka. Tak, aktuálně se teda vrátil. Cest z Maroka, co jsem teda zahlíd nějaký... Takhle, já jsem viděl všechny videosáky tvoje, všechny videosáky, připoutej se. A můžu říct, srač, a můžu říct, že jsou vlastně nejlepší videosáky na planetě. Duševné poruchy a vulkan navždy. Jdem si to. 54 dní jsem na cestách. Takže Maroko, co bys řekl k Maroku? Horko, brutálně horko, neskutočné teplo. A jestli celý stopping, něco tam jsem viděl, že pak přejíždě už nestopem, už ti to nebavilo. No, v Madridě jsem to zabavil, nemal jsem na to... Nervy. Nemal jsem na to nervy. Nechtějí brát? Tebe nechtějí brát, jo? Nie. Nekecej. Nevím, mám nevhodnou tvár na to. No, já taky ne. Ale počkej, mě v Austrálii vzali. Jinak teda Plasťák pojede s náma se mnou do Austrálie, nebo s náma. Uvidíme, kdo pojede. Ale musíte mu poslat na to na letenku. Správně. Kolik potřebuješ Plasťáku? Kolik už máš? Nula. Mám nula. Nula. A potřebuješ letenka 30. Tak asi tak 1300 potřebujeme, ale čím víc, tím lepší. Ano, takže posílejte Plasťákovi, ať může... A co bys tam dělal v Austrálii? Survival. Podle možnosti survival. To jsem jak já. No vlastně nepřijde s ničím novým, protože já budu to stejný, ale budu to dělat míň na řáchle než ty, protože já co najdu, a já si nepovedu takovýhle baťoch sebou, já prostě povedu si jeden baťůžek, jenom na závody, jenom se tam budu mít barvu, kraťasy, to možná budu na sobě, a jinak jedu úplně s ničím, já si tam nic neberu, nein, neexistuje, žádný takovýhle vole 180 kg batohosy, jebingo, zdravíme Plasťáky, všechny Plasťáky z plastického odpadu, duševné poruchy. Já teď musím... Poslouchejte, jedeme to dvakrát, poslouchejte dobře. Plasťák vůbec neví, o co se dnes jedná. Znáš, je to youtuber, ale je to hlavně Twitch streamer na Twitchi, vybírá donatky. No. Opat 04. Jo tak, aha. Znáš to? Nie. Takže na začátku jsem ze mě udělal píču takzvaně, hodil si mě live na telefonát, že vybere, jako na streamu, že vybere na majstera na letenku. A dal si mě na live, že jo, telefonát. A já, kámo, to je píčusovina, připadáš jako píčus, což ve finále uznal, já jsem ho teď vyprankoval taky, takže jedna. Nicméně dneska má přijet a chce seriózní nabídku údajně vybrat na majsera. Já nevím, jak by to bylo impossible, pokud by letěl Plasťák, tak by se Plasťák o něj staral. Jinak by to prostě, to je impossible, aby s náma jel majsner 26 hodin letu. Když máš teda jeden přestup do Dubaj, to je impossible. Nicméně, tento opat je na cestě a za chvilku přijede. Na druhou stranu Pardubic k Lidlu a pro tebe mám speciální roli, životní hereckou roli. Zahraješ v uvozovkách velmi znaveného, až napůl polomrtvého herce. Aha. To znamená, on si asi bude dělat live stream se za Meissnerem, živý Twitch stream si bude dělat. Nejlépe, kdyby se nám to povedlo tento prank při živém streamu u něj a já to budu natáčet k sobě na YouTube. Jo. To znamená, tebe tam samozřejmě zamaskuju, nejlépe tam trošičku do těch kopřiv a tak dále, abys... To dáš. Mám tady i mléko. Jinak pak se ještě stavím pro Eddie. Mám tady mléko. Je u Barona. A jak budu přijíždět? Ty máš nemaj data? Mám. Takže bych ti písnul, třeba připrav se za 3 minutky. A ty tam budeš dělat takzvaně jakoby polomrtvého bezdomovce, ale takže si tě nikdo nevšimne. Nikdo. Já si domluvím s fanouškem, který ho teď nabereme. Stíží, že on třeba půjde močit a řekne, ty tady někdo je. A ty samozřejmě všichni jako, co to je. A nejlépe, aby opat, kdyby se to povedlo, k tobě se vlastně naklonil. Ty tady bude, máš tady připravené mléko, to ještě musíme vymyslet. Ty to mléko bys měl, už si připravit, budeš ho mít v puse.
to mléko, trošku se dáš na obličej mléko, že budeš bílej. A vlastně jak on tě třeba bude chtít probírat, já to budu se snažit, aby to bylo na něj, aby tě on probíral, tak ty to mlíko z huby na něj vyprskneš. Tohle to, jestli se povede, tak to bude... Nestrhne se bitka? Ne, tak to bude, tak to bude prank století. Teď si vem, on si bude myslet, že fakt on tě nečeká, ty se otočíš, on to nečeká a ty, vlastně on tě třeba probírat nebo co tě je, kámo, a ty uděláš fuu, a celý obsah mléka do ksichtu, takže on nebude vědět, že to je mlíko, bude si myslet, že to je třeba nějaký, nevím co, za zvratky. A to, jestli se nám povede přímém přenosu, aby to bylo live, živé u něj na Twitchi, já to samozřejmě tady budu natáčet, tak to bude největší prank, co se to myslíš? Jdeš do toho? Áno, až na to, že to mléko by som vyprskol nejak s rozumou, s mierou. No tak nemusíš si tam nalít litr, mám tady, dáš trošku, že jo. Ujáš jenom a jako vyprskneš to na něj, jo. Ale tady je fanoušek, je bingos, je bingos. Tak, fanoušek. Duševné poruchy! Je bingos, je bingos. Prosím tě, pojď se z druhé strany, on to zase plasťák si dal 180 kg baťo. Moment. Jo, tam máš ten motor. No to je z plasťáka, ty vole, přijel z Maroka, viď. Zkus to otevřít. A ty věnci ještě nějak do prdele, poraď si. Protože čo? Protože jdu všemné poruchy! Tak, já už jsem to teda říkal Plastiákovi, říkal jsem to Live, co nás čeká a nemine, takže ty jsi kdo? Honza. Čau. Kdo? Honza. Jo, já jsem myslel, že jsi úplně někdo jiný. Já jsem Daniel Plastiák. Johnny. Je to teda fanoušek, který mě včera psal, že má nějakou deku nebo něco a rád by se podíval za hercemi. Jinak já už jsem to tady jednou říkal, zopakuju to. Ty znáš to Opata 04? Teď mě dal nějaký prank, že si mě bral na Twitch a právě dneska přijede a chce dát Meissnerovi jako na letenku. Jo, takhle. Údajně říkal desítku, ale nevím, jo. To znamená, poslouchej dobře, Planos. Plasťáka použijeme jako takzvaného herce, pokusného králíka. Necháme ho pod mostem u Meissnera, ale trošku tam se schová do těch kopřiv. A my, když se budeme přibližovat ti s Opatem, tak já mu napíšu. A my tam normálně půjdeme jakoby nic. Budeme se ho všímat, protože on nebude vidět. Při streamu, až on začne streamovat, tak se půjde nejlépe, kdyby třeba ty sešel jako vymočit, nebo jako, jo? A s tím řekneš, že tady někdo leží, ty vole. Samozřejmě už to bude jakoby vědět, majster vám žádné prostřelí. My se na něj půjdeme podívat s údivem, co to je, a plasták bude mít už v puse mléko, a musíme nějak jakoby naštimulovat toho Opata, aby Opat ho začal probírat nějak, že mu vydělat jakoby polomrtého bezdomovce. A vlastně v tom, jak se otočí, protože ty budeš takhle jako třeba zádama, otočí, tak ty to vyprskneš obsah mléka z pusy na něj. Pokud se lekne, což jako pokud se to povede, jak se lekne brutálně, tak to bude prank století. Lidi, my nic nefejkujeme, všechno jedeme, buď se to povede, nebo se to nepovede, nebo třeba tě najde úplně na začátku, my nevíme. Jo, je to všechno teďko, zhruba má být asi za 15 až 20 minut na druhé straně. Už? Jak je, no to je všechno rychle. Všechno je rychle. Jinak ještě k tomu koťátku. Tady se našlo takový koťátko, bylo to takové zbengalské, kdy vlastně u 29. si pro ně přijede majitel z Pardubic, domluvil se Siu a vlastně byl i očipovaný. Nevím, jestli to je kočička nebo kocourek, nevím, jestli to zahlíd. Takový to mourovatý, byla tady básnická challenge. Možná. No, jestli to, no. Takže vlastně to je jedna věc. A další věc ke koťátku, jak jsme včera vzali koťátko, počkej, předevčírem, Pedrovi, nebo on nám ho dal, tak to koťátko je slepé. Koťátko je slepé. S tím, že vlastně dneska byla Vlaďka u doktora, já možná zkusím ho ještě dneska natočit, nebo aspoň tam připnu videosák k tomu koťátku. Každopádně to koťátko je slepé. Mm-hmm. Na 100% slepé. To znamená, že my jsme se dohodli, že bude nejlépe ho prostě dát do toho handypack, to ještě vám ukážu kam, do centra. Už jsem vlastně domluvený, dneska si ho odvez ze slečna. A je to vlastně takový centrum pro zvířátka, které jsou nějak handicapované nebo postižené, kdy vlastně oni přesně vědí, co s tím, a najdou vlastně člověka, který vyloženě chce takovýto koťátko. Jo. Hele, jenom tady třeba, můžete se podívat pod boss Meissnera, co tam je, vteřinku, možná tady vydrž, jo? Pokud tam bude, já tam jenom nakouknu, tak se vrátíme, musíme najít Meissnera. To je hlavní, co potřebujeme, najít Meissnerosa. Takže Meissnerosa sem umístíme, jo? Jinak tomu koťátku, ty jo. Můžu říct, že to bylo štěstí neštěstí a toto koťátko se zachránilo díky tomu, že jsem šel dělat zrovna tu challenge. Zrovna tam byl Pedro, všechno se sešlo, protože to koťátko zřejmě přišlo o oči, buď to zanedbanou infekcí, anebo to je i prostě vrozená vada, každopádně nemá oči. Nemá oči, má tam prázdné důlky, ještě jednou. Pak vám na konci dám, já tady mám krátké video ze včerejška, kdy si hrálo, uvidíme, jestli to dneska stihnu ještě natočit, protože má odjížděti. Čus, to tady všechno je, já potřebuji hlavně Meissnera. Kde je tohleto? Kdo to je? Lobby
Peťa. Jo, to je Peťa. Čus, Majsin Ros, mám pro tebe... Jo, čau, Vladěnko. Mám pro tebe speciální... Čus. Ty tady budeš? Teďkon? Ale jestli tady ještě teď budeš, protože já potřebuji... Ne, že nejdeš nikam, nejdeš nikam. Ne, buď tady, buď tady, buď tady, buď tady. Mám ulej. Ne. Výborně, počkej tady, já za chvilku přijdu a řeknu ti můj plán, speciální plán, jo? Jo. Doufám, že to takzvaně neprostřelíš. Tak, vydržte vteřinečku, jo? Hned jsem tady. Mám s Majsterem vymyšlený, nebo s Majsterem, teď to s Majsterem vymyslím. Vydrž vteřinku. Takže tam je takzvaná ještě šoneska. Šoneska, kdo neviděl, tak vlastně byla i s Majsterosem. A vlastně je to jeho životní láska. Takže máme štěstí, je tam jeho životní láska Meissnera, což je neuvěřitelné, Vladěnka. To znamená, jde, co? Jdeme, live, vezmu teda ještě to mléko rovnou. Necháme tady asi rovnou pak už plas. Půjdeme tam pak rovnou. Kam? Pod most. Zatím asi to teď nepůjdeme, teď no. Potřebujeme hlavně vyřešit ti... Jo, ty máš tu deku, jo? No, tak já mám jenom baťovku. Jo, počkej, tak já si vezmu... Czech Republic, mám tady tašku. Jinak pak vám teda ještě přečtu další lidi, co mě poslali, já to nechápu, vole. To vám ještě pak přečtu všechno, hele, toto mám mléko. Toto mám mléko, samozřejmě pak tam... Meissner dostane nějakou odměnu klasickou. Pochutí nos. Jo, on mu taky ještě vezde nějaký opat, jako víš. Můžu ruma, ale to bude tak za kliky, ale. Tak počkej, ne, ale ruma mu teď dáš alež potom. No? Teď mu nesmíš dát, ty vole. Ne, to ne, nemusí dát kliky. Ať udělá, ať nás neprostředí. Když nás neprostředí, jak dostane ruma. Kliky na to, víš co, nebudeme ho trápit, jako. To už jsou takový, víš co, tak, takových kravin už bylo, klik a tak dále. My potřebujeme, aby se nám povedla tato challengeos. Kurňa, není to challengeos, tento viděl prank. Viděl jsem světlo. Co? Viděl jsem světlo. Ano, to jsou slečny, tak pojď. Jinak aktuálně máš nějakou slečnu. Já jsem slyšel, že sněl tehle mechtle s jednou nejmenovanou faninkou. Slyšel jsem, bylo to všude na Facebooku, všude bylo prostě, bylo to ve zprávách, články. Co bys tomu chtěl říct? Bylo to v přírodě. Víš, o koho se jedná? Pojď. V přírodě? No, ten akt byl v přírodě, ale víš, o koho se jedná? Počkej, myslíš o Vinohrady, alebo... No, alebo po kterou faninku, jestli víš. No, ale říkal, já jsem mal naposledy tu, co jsem mal tam. Já jsem se rozlišil před půl rokem, odtedy jsem nemal sex so ženou. Berme ti věřit, tak. Nevím, že... S kým jsi se sotkal v tom? V Polsku? V Polsku? Já ne, zjelený to. Aj, a nic nebylo. Já vím. Hele, tak poslouchejte, to je fanoušek. Majsnerost, poslouchejte. Nic, spinkej, já ti neberu. Tak, odpočívej. Toto je plasták, já nevím, asi si ho, jestli si pamatuješ, tenkrát jsem tady dal nějaký jídlo. Toto je fanoušek. Fanoušek má pro tebe, samozřejmě dostaneš rumičky, kapičky, dostaneš cigaretky, až teda všechno máš, nebo penízky, to se domluvíme. Ale poslouchej dobře. Přijede jeden, jak jsem ti říkal dneska, ten streamer, který chce tebe do Austrálie. Chce tebe do Austrálie. Za chvilku bude na druhé straně vlastně nějaké Lidl tam za věznicí. A my sem přijedeme. My sem přijedeme s tímto fanouškem, což je Johnny. A plasták, poslouchej. Pojď se pozdravit. Že nemá kapičky, ale dáš jenom za odměnu. Nesmíš to prozradit. O to, v tom je ten vtip. Protože on, říkám, chce ti vybrat na Austrálii peníze. Co si myslíš, že zvládne Austrálii? On prý nebyl, že v Austrálii, on si lítá, ale ještě v Austrálii prý mu chybí. A pak Čína. Hlavně ho vrať. Neboj se. Kolkaní mu. Ty brečíš z toho? Proč? Tak chceš taky s náma letět do Austrálie? Tak ještě na Vladinku. Tak ale poslouchej. Plasťáka teď jde umístíme a bude dělat takzvaného polomrtvého herce, kdy vlastně bude mít tak mléko. A to si pak dá do pusy. To znamená, my budeme dělat jakoby nic. My o ní nevíme a pak se třeba Johnny půjde jakoby močit. Nejlepší, když mu bude dělat živý vysílání. Jak mu bude dělat živý vysílání, jo? Když půjde močit, tak pak vlastně Johnny půjde se vyčůrat a řekne třeba, tady někdo leží. A ty řekneš třeba, já nevím, ten už tady od včerejška. Dobrý. A on pak na něj, on ho bude jakoby probírat a vyprsne na něj mlíko. Jo. Plasták, pak na něj vyprsne mlíko. Já ale mlíko nebudu pít. Ty ne, že pak třeba řekneš, nyní jsem už tady od včerejška. Kdy myslíš, že je málo min, aby byl, jako nebyl vidět? Ale má. Tak tu tam jsem viděl. No ne, to nesmí být vidět. To nesmí být jakoby vidět. By bylo jakoby lepší, kdyby nebyl vidět. Ale já bych si myslel, že to co? Třeba někde.
No tak. Jako já nevím, jako, že by bylo vidět, to je blbý, ne? Že tady bude vidět, to je blbý, ne? Že bys tady jako ležel, to je blbý, ne? Spíš, že nebudeš vidět, nebo co myslíte? Tak to jsme potřebovali slyšet. Tak jste no, si ledu v Montimu. To je hardcore. No tam, jak zemřel ten jeden bez domů. A už tam není. Tam jsou i berle. Oni se nám neber berle do rukou. Tam, no už tam není. Protože zemřel před rokem. Tam na tom místě. To už je, ne, to tam nemůžu dávat, to bylo hardcore. To je moc. Ale to ani víš, co to je moc. Ale počkej, tak tady by ses někde, tak tady do toho lehnul, to samozřejmě já ti dám vědět, třeba za tři minutky. Nějakou deku nebo něco bychom tam dali, nebo tak hledejte místo. Co myslíš, Meissneros? Tam, taky jsem se ptal. Jo, ale počkej, tak ty půjdeš močit, jo, dobře. Můžeme to být dál, Ne, jakože bych šel spadit. Výborně. Nebudeš v tom bordelu, ale si dáme do toho, jak jsou takový ty zelený. A ty se půjdeš jako by vymočit, nepůjdeš? A pak řekneš, hele, tady někdo je. Ale nejlepší při tom Twitchi. Mm-hmm. Jo, to znamená, že já ti dám vědět tak 3 minutky předem a ty tady musíš ležet do té doby. Jo, zatím si to, jo, ale to víš co, když dojedeme, to bude chvilku trvat, já mu zavolám, kde je. A potřebuje ještě Johnny, aby si věděl, kde bude přesně. Takže my už pak se nepůjdeme, jo. Tak a vlastně tady když si lehneš někde, tady to je docela čistý si myslím, na pohodu. Relativně. Tady se to dá. Třeba tady by se slek, zkus si lehnout, my se jenom podíváme, jak to bude vypadat z dálky, jo. Když přijdeme. Samozřejmě to si tě nemá nikdo šanci jako všimnout, protože my se na tebe nebudeme dívat do tady ty strany vůbec. My se jenom podíváme, jestli bude vidět. A samozřejmě, až napíšu 3 minutky, tak předtím, tak to mlíko, abys... To může mít stranou, že jo? Zkus si tam jenom lehnout, abys mi viděl, jak splýváš. Má krásně ochranné zbarvení. No ale vůbec absolutně bez šance. To už ani si nemusíš lehat, kámo, to vidím. Bez šance, prostě splýváš. To znamená, ty sem půjdeš močit a zrovna budeš někde tady, že jo? Jakoby nic. Říkáš, ty ho tady doleží. Jo, tady třeba. A my pak půjdeme. Takže dobro, plašťáku, zatím nemusíš ležet, protože já nejdřív musím pro něj jet. Takže to bude třeba trvat 15 minut. Když tak se tady natoč na svůj channel, něco s Meissnerosem, můžeš nějaký rozhovor. Něco se tady natoč, až máš nějaký zajímavý videosáky. Potom si to dáš do pusy a to mlíko prostě jenom takhle dáš stranou. Jo? Až on řekne, tady někdo leží, tak abys byl připravený. Protože je možný, že třeba on začne streamovat, já se budu snažit, jakoby, aby začal streamovat co nejdřív. No. Ty máš toho radost, ale. To je, jestli nám povede, jak to bude největší prank v historii. Já bych rozmýšlel nad tím, kdyby já jsem na jeho místě a mě někdo vypluje mléko do tváře. Nebudeš to ale čekat, kámo, Ako by to dopadlo, to jde. Ale ty to nebudeš čekat, ty jdeš a najednou se, budeš tak jako na boku, takhle budeš třeba na boku a pak když se otočíš, tak flusa jistá. Nebo že budu otevřít oči jako úplně, abys ho viděl. Nás dva poznáš, je to nikdo jiný. Je takový, je mu asi 18, má takový jako ježka. A není taky jako nějaký bombardér. Ne, normálně takový, jako jsi oplouslej. Tak, normálně to takový, jo, ale říkám, až třeba 3 minutky, okay. Když budeme dojíždět, teď musíš jít sem. Teď ještě máme čas. Jo, si zkoušíš rolu. Takže my jdeme pro něj, hele, my sem přijdeme s tím opatem, dáme si živý vysílání, víš, jak se to živí. Jo. On bude se jako vyptát a tak dále. Takzvaně streamo. A přitom on půjde, tady Johnny, třeba po pěti minutách, nebo třeba 3 minutách, jako močit. Ne, ale nehlas to, že jdeš močit, normálně, jo. Se zdál jako. A pak řekneš, ty vole. Jako tady, jako víš to, sundáš si jako. A pak řekneš, to tady leží. A já, tu tam leží. A ty tam si budeš podívat, že chlapi, tady leží. A pak uvidíme. On samozřejmě něco tuší, takže možná se to vůbec nepovede. No, zbytek je tvůj, ale nech tam prosím tě, aby se měl trošku dopustit. A nebo trošku projedí. Co? Cože? Tak mu řeknu, že už tam leží 4 dny. A tam, že tě sral a že jsi mu dal výchovu. Co? Já jsem vždycky pomáklej. A jinak teda uvidíme, jak to vymyslíme tu příští sobotu na tu výpravu zase. Já ještě si na Slovensko chudáka kluka. Podívej se, jak je unavený. On si musí odpočnout. On je přepracován. Nejsem přepracovaný. Lidi, já jdu schválně zavolat, kde se aktuálně nachází. Chlapáky v Sezemicích, to znamená, že jedeme Johnny cca 10 minutek. My to máme, řekl bych, tip-top. Jinak pak plastákovi tady připrav něco k jídlu. Samozřejmě, aspoň 14 dní staré. 3 minutky předtím ti napíšu a ty se připravíš, OK? Ano. Je bingos, tak pojď Johnny. Tak, a zahraj Max. Max, maximálně herecký výkon. Yes, of course. Takže uvidíme, jestli se toto povede, tak si myslím, že to bude velice, velice nařáchlý. Jinak teda ještě mě volala Eddie, aktuálně je u Barona, to uvidíme, co všechno ještě vymyslíme. Tak zvláštně jde do sebe. Jde do sebe, odráží se ode dna, pojď dopředu, to všechno říkám, ještě uvidíme, co se stropí nebo se nestropí.
Kolik tomu dáváš procent? Samozřejmě... Já tomu dám Eddie dává jako, 10%. Eddie, to je jasná, ale jako myslím, jestli se nám povede tento prank. Že on samozřejmě něco čeká, on něco čeká. No a on něco čeká, víš jak? Jo, jinak já jsem si nevzal na sebe ani žádný prostě kretenský, vole, klobouky, žádný prostě nic, jo, aby to vypadalo co nejvěrohodněji. A uvidíme, uvidíme. Každopádně si myslím, že stejně něco ču je. To znamená, že za chvilku dáme úplně live příjezd. No a těšte se na prank. Takzvaný... Nevím, jak to nazval. Homeless prank. Tak náš milý opátek má již být na parkingu v nějaké nařáchlé modré také kamarádce. Škodovčičce. Nevím teda, jestli to je užovčička, protože užovčička ta je asi jenom jedna a já jsem ještě neviděl ani modrou užovčičku. Takže to typu spíš nějakou feldu nebo fábku nebo... Viděl jsi modrou užovku nikdy? Neviděl. To taky ne. Ale co, já jsem teda neříkal, že to pojedu takzvaně live, ale chci vše. Já nejedu žádný fejky, to samý i s plastákem. Je možné, že se to nepovede. Všechno je možné. Samozřejmě říkám, bude asi něco čekat. Ti, vidíš modrou, něco modrýho. Tamhle nějaká škoda, falově. Yes. A nebo tadyhle ještě ne. Něco zastříkám. Ne. Jo, počkej. Jsou otevřený dveře. Moment, já to zatroubím. Nevidím. Ne, to je žena. To byla žena. Co tady? Aha. Jo, to je on, to je opátek. Tak momentos. Je bingos! Hele, beru to hnedka live, jo? Nevadí ostatním lidem být v kameře? Počkej. Já to musím trošku vychladit. Ti. A máme tady opátečka. Streamera Twitch. To je úplně selfie, jak já úplně stejnou. Počkej, no, je bingos, fakt. Je bingos. Ze stojánkem. Jo. Já musím můžu taky zapnout jeden stream? Jasně, pojď normálně. Aleši, jo, momentos, chlape, vydrž. Já se ti uhnu. Je to teplý, no. Já se ti uhnu, kémo! Jinak tady mám krumpáž, když tak. Moment, já to tady. Přeparkujeme. Jo, hele, on mi dal fleka. Obroč. Máme fleka. Pojď, já to nechám trošičku, ať se to malinko vychladí. Aspoň dáme třeba 5 minutek. Počkej, co ta Sahara? Trošku se mě... Zleninka se mě řeje se mě... Užovčíčka. Tak, můžete být ve videu? Chcete být ve videu? Tak, máme tady pruhovaného, kdo to je? Já jsem Jakub, Lisbon, moje přezdívka. Který si píše, kreslí si textou po ruce. To je včerejší fandění ve Světavách. To je vynikající. Kolik je roku? 20. 20, takže mentálně 12. Tak, a slečna? Já jsem Ano. Ano. Takže ty jsi klasický totálně ano. Velmi natržený, Jakuby. No, jako klasický, jako děcí. Nemůžu se pohodit, když jsi slečna Ano? No, jasně. A ty si to píšeš tady, ale. No, ale já se starám. Potřebuji jedno selfie, takhle. Dobrý, ule, to je borec. Já jsem měl už prvky. Tak. Stream samozřejmě, já... Můžeme moje selfie teď. To je stejná, ty vole. Ale absolutně. To je právě, vole, dobrý, že? A tak si to vyndal tohleto. Jo, tebe píčovina, vole. Zamrdená. Dobroše, my teda pojedeme pod most za Meissnerosem, tam možná uděláme živý Twitch. Jo. Já to nastavím a zapínám to, chlape. Jo, ale myslím si, že to zapneme, až budeme tam přímo, ne? Já si myslím, že to bude. Jedete s náma, jo? Vy ho pak odvezete? Já nevím, já pojedu vlakem a to mám daleko, že ho doustí. Tak jdeš s náma autem? Dobroš. Tak pojďte, jo. Co? Tak čus. Pojď si dál. Čau. Je bingo, slečna Ano. Ale doufám, že se mi to nebude řátit. Ti. Počkej, já musím vyčepit dozadu. Jo, dobroš. Začínám nám kapat. Hele, samozřejmě můžeš klidně jet živě už v autě, jestli chceš. Budeme tam zhruba za 10 minut, takže můžeme udělat nějaký úvod. Meissneros, jo, doufám, že bude teda pod Mostos. To je doufám, ale jako ty. Tyhle, to auto je na záchlí, tyhle, to je výborný, to auto. Díky. Ty vole. Tak, jinak co bys řekl na pranko? Ten pranko bude totálně, jakoby já jsem... Všechno jedu live. Poslouchej, mě přišlo upozornění. Oficiální píčus. Dobrej. Tyve, ona někoho točí pranko. A pak mi to vole zabrnělo. A co bylo to samozřejmě dva ani levá. Rychlá action, ale malinko. Je to tak?
Tak, ale říkám, jestli chceš si zapnout, a ty máš neomezené data, to znamená, že můžeš klidně jet. Yes, už teď. Jestli chceš, to znamená, že zhruba za 10 budeme pod mostem, a jestli chceš, tak to všechno přenášej live, jo? Nemám s tím problém. Jo, samozřejmě live, že jo? Samozřejmě. Ty natáčíš videosák, že jo? To bude videosák, no. Výborně. Já samozřejmě nemám data, nejsem tak nařáchlý streamer jako ty, ale přemýšlím, že budu také Twitch streamer. No, to výborný, jakoby. Já se koukám, že už máš nějaký Twitch. To jsem si založil asi před třema rokama, zkusil jsem to a... To dá ani píčově nápol, tebe. Nevím, nějak mě to, vole, úplně... Že tam u toho musíš něco dělat, prej. Žrát, musíš, no, jakoby. Hrát, vole, a to já nevím, co bych tam dělal. Tak. Ale počkej, já můžu třeba hrát hru, takový ty, jak jsou ty, víš co, ty digitální malinký hry, jen počkej zajíci? No samozřejmě, že můžeš. To můžeš taky? To je samozřejmě součástí, že jo? Takže lidi, můžeme teda hodit, jestli chceš klidně živé si to hoď. A já jste hodili ve stream, že jo? Zhruba říkám za 10 minut, tak pokud nám nebude zdobytí škodovka, užovka, protože trošku vařila a zatím jsem to stáhl, dal jsem tam takzvanou Saharu. Saharos, tady to je, počkej, tudy. Tady to je uzavřené, ale my si musíme poradit nějak, tady to oběd. A pak půjdeš vlakem, jo? Asi jo. Tak nám klasický Earl stream, že jo? Ty jsi teda až Ústí nad Labem? Jo, Ústí nad Labem, no. Ty jo, tam jsem pohledal, víš, jakýho domácí zvířátko mám z Ústí? Tve, ty jich máš, vole, prase, ne? Že jo? Já jsem natáčel toho rapala, napadlo mě, protože jsem dement, vole, si tam koupit prase. Takže jsem si natáčení už vzdal na seriál. Já jsem můžeš pozdravit, že jo, můj level stream. Nazdar, opati, to jsou všichni opači. Já, no, samozřejmě to nejlepší mě těšení, že ano. Že jsem oficiální dement, toto je fanoušek Johnny, oficiální dement České republiky, kreten, debil a retarda. Nicméně, a co jako? Nicméně jedeme kam? Do Austrálie, možná poletíme s Majsnerem, je to možné? Austrália, chci, Austrálie. Teoreticky, pokud teda vy pošlete love na Majsnera. Já jsem jistý. Jak je to daleko k tomu poslednému Majsnerovi? Teď k mostu? No. Pojedeme, pokud nebude nějaká pičusovina tady zácpa, tak si myslím 7-8 minutek. To je super. Takže můžeme udělat. A vlastně pak půjdeme live, všichni půjdeme live. Stream Majsneros pod most. Takže to klidně ne... Majsner bude mít radost podle mě. Můžeš se mě ptát, na co chceš. Já si dám zatím stoppingos, abych šetřil bateríku klasicky, no, ale ty si už normálně jeď. Za 3 minutky budeme nebo tak u Majsnerasa a uvidíme, co se stropí nebo nestropí. Pokud to chcete vidět, tak si pustí další díl. Pamatuješ si na jednu část, jestli se utopím, nebo se neutopím.